Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná hvězdička 3. Začneme prvním cvičením, kde si společně přečteme zadání. Říkej a přečti. Tak řekneme si, řekneme si něco o písmenech, které jsme také probírali ve slabikáři 1. Prosím, řekněte mi co je zde na obrázku? Mm -hmm. Tobogán. Jakým písmenem začíná slovo Tobogán? T. Velké a malé. T je zde. Další obrázek. Ano, říkáte, že je to jahoda. A slovo jahoda začíná na J. Velké a malé j je zde. Tady je dívka, a nad tou dívkou je, prosím, kdo si vzpomenete, co je tady? Ano, velké a malé i, y. Takže tato dívka se jmenuje Iveta, ano, Ivona. Ano, tato jména začínají velkým i. Y. Jdeme na další obrázek. Zde jsou nůžky. Slovo nůžky začíná na N. Velké a malé N si připomínáme zde. Dále máme na obrázku veverku. Slovo veverka začíná na V. Připomínám V zde. Námět, až skončí video, co kdybyste si udělali myšlenkovou mapu k písmenům T, J, N, V, u toho tvrdého I, čili Y. To by bylo asi hodně náročné. Tak a nyní to čtení. Společně si přečteme tenhle ten dlouhý řádek písmen. Jdeme na to. Čteme společně. J, T, O. n e m v a s t e e n Vidíte, jak vám to skvěle jde, takže si myslím, že můžete ukončit toto video, protože další sloupečky čtení těchto písmen určitě zvládnete samostatně. Fajn, zvládnuté první cvičení.